Dobré ráno, vítejte u dalšího dílu Trénink s Rockerem. Dnešním cvičením vás budu provázet já, Jan Bárta, silniční cyklista. Začal bych ničím, co je u nás na Jižní Moravě skoro až povinnost, dát si po ránu nějaké ovoce. K příkladu dnes tady máme trnky 2018. Máme štěstí, že u nás dezinfekce zatím ještě nedošla. Na zdraví. Po ranní vypálení červa pokračujeme nalačno. Ranní kardio, takže máme tady na to speciální muziku, šmouly. A můžeme začít. Po ranní makaroně se trošku protáhneme, takže individuálně. Tak po nějakém lehkém ranním rozcvičení jsme skončili, můžeme se ještě individuálně protáhnout, koho co bolí nebo nebolí. A můžeme jít ke snídani. Po vydatné snídani jsme si trochu odpočinuli, slehlo nám a můžeme se pustit do další fáze. To je jízda na trenažeru, začneme nějakým rozvětím 20 až 30 minut na pořádné zahřátí. Potom bude následovat 3x 10 minut na prahu, to budeme prokládat 10 minutama volně. Tady po těch úsekách budou následovat 5minutové úseky, kde je vysloveně jenom o frekvenci. Mělo by to být 2x 5 minut, 110-120 otáček. Budeme opět prokládat 10 minut na volně a na závěr si dáme 20 až 30 minut základní vytrvalost a ke konci dostracená vlastně větí. Koho by to zajímalo, tak tady to máme přímo napsáno. Jelikož nejsem úplně největší příznivec nových technologií, jsem spíše stará škola, takže tady nemáme žádný počítač před sebou ani laptop. Místo toho je tady starý ergometr. Nachystali jsme si samozřejmě pití do bidonu, ručníček na utírání potu, aby nám to neteklo po řídítkách, něco málo k jídlu, telefon, aby jsme byli pořád ve spojení. A místo toho všeho máme vlastně tady rádio a dálkový ovladač v ruce. Samozřejmě kvůli tréninku na časovku je dobré si zkusit některé úseky v ležení, takže si můžete lehnout na lokty na řídítka a zkusit si to tady v té pozici. Když jenom stačí poslat přítelkyni nebo manželku ven s dětma, protože teďka to bude mazec a můžete začít. Oh,
Tak, trénink na ergometru máme dneska za sebou. Bude následovat oběd, pak si asi lehnu na chvilku s malým a potom se uvidíme na další tréninkové jednotce. A lehké cvičení a protažení. Přímo do postele. A jak jste si jistě všimli při dnešním cvičení, tak Old Spice asi není ta dostatečná ochrana.